Opětovně vás zdravím ze Štvanického ostrova, kde jsme po 20 měsících úsilovné práce dokončili Štvanickou lávku. Lávka spojuje 3 břehy, jedná se o Karlín, Holešovice a ostrov Štvanici. Celková délka hlavní větve je 300 metrů, dolů na Štvanici má rampa 80, pochozí šířka je 4 metry. Lávka je primárně určená pro pěší, ale zároveň je i k dispozici cyklistům. Lávka byla vystavena v 6 etapách, má 5 polí, z čehož poslední pole je vybaveno zdvihacím mechanismem, tak aby se v případě tisícileté vody mohlo zvednout nad tuto hladinu. Náš tým z oblasti Mosty zde strávil krásných 20 měsíců a tímto bych chtěl poděkovat architektům, projektantům, městu i všem, co se na tom podíleli, za to, že nám umožnili vybavit Prahu tímto nádherným 20. mostem přes řeku Vltavu. Na závěr výstavby tohoto mostu bych chtěl všem poděkovat jménem svým jménem firmy Skanská, že se tato konstrukce podařila postavit podle předpokladu architekta, objednatele a že bude sloužit na dlouhou dobu široké veřejnosti.